Kde to jsme? Kde to jsme opravdu? A ta vláda k tomu mlčí. Pane předsedo, já vám nyní omlouvám se, že vás přeruším, jenom jsem byla vyzvána a je to pravda, je to tak. Je potřeba naplňovat platné usnesení k účasti členů a členek vlády. Tak jenom upozorňuji, že by bylo vhodné, kdyby předsedové poslaneckých klubů napomohli splněním tohoto usnesení. Děkuji a prosím, máte zpět slovo. No tak já bych tedy požádal, já na vás navážu, jestli máte dojem, že tady, a je to pravda, koukám, že není naplněno usnesení, tak já bych vás požádal, abyste teda vyhlásila pauzu, jestli vy máte dojem jako předsedající, a tak vyhlašte pauzu na pár minut a až budete mít dojem, že tady je to naplněno, já budu pokračovat, takže v pořádku. Z toho, jak jsou přítomny osoby v sále, tak se domnívám, že jde o naplnění toho usnesení, pouze nesedí všichni na svých místech. Pardon? Teď jsem vás neslyšel? Tak prostě mě přerušovala, teď to nechápu. Tak je to, došlo... tak jsou tady všichni nebo nejsou? Já to vidím, oni jsou za mnou všichni, takže já to nesleduju. Vy jste mě přerušila s tím, že není naplněno usnesení. Pravda, to usnesení říká, že při projednávání o důvěře vládě mají být přítomní ministři. Tak jsou tady nebo nejsou, když mě přerušujete? Došlo k rychlé nápravě situace, máte zpátky slovo. A teď nikdo nepřišel do sálu, teď jsou tady. Jak nápravě, teď nikdo nepřišel, tak proč mě přerušujete? No, teď je vás tady 11:18. Tak paní předsedkyně, prosím vás, já bych vás chtěl poprosit, abyste, tak buď teda mě přerušujete z toho důvodu, že víte, proč mě přerušujete, nebo mě nepřerušujte. Tak jak to teda je? Vždyť tady nikdo nepřišel do toho sálu od té doby, co jste mě přerušila, tak proč mě přerušuje? Tak jsou tady ti ministři nebo nejsou? Vidím, že tady není všech 18 ministrů. Tak teď jsem se podíval. Tak já bych vás chtěl požádat, abyste řádně řídila schůzi, prosím vás. Jo, jste tady za Piráty, já vím, ale prostě... Chci vás prostě požádat. Tak jak to tedy je? Tak. Já mám ještě projev a já nechci být přerušovaný. Pane místopředsedo, já jsem byla požádána... A čeho jsem místopředseda? Pane předsedo, já jsem byla požádána o naplnění tohoto usnesení a je pravda, že nemohu si všimnout, že by tady byl přítomen pan ministr školství, což omlouvám se, ale je skutečně naplnění toho usnesení. Takže do té doby, než budou přítomni všichni členové vlády, vyhlašuji pětiminutovou pauzu a žádám předsedy poslaneckých klubů, aby pomohli s naplňováním tohoto usnesení. Děkuji, máme Dobře. tedy pauzu do 12:50. Dobře.